Dobrý večer nebo dobrý den dobré ráno podle toho, kdy se díváte na tohle video. Tentokrát jsem se karec zeptala zase na otázku, která se týká zdraví. A položila jsem jim dotaz, jak zatočit se svým zdravotním problémem. Co mám udělat proto, abych se zase začal nebo začala cítit zdraví zdravá. Vytáhla jsem si karty z Rider-Waite-Tarotu a k ním jednu kartu z čakrových vykládacích karet. A pojďme teda na to. Pojďme se podívat na to, co nám karty říkají a na to, jak nakládat se svým tělem a co s ním udělat, aby s námi zase začalo komunikovat a aby nám zase fungovalo tak, jak má. Možná máte nějaký zdravotní problém, který vás trápí a třeba i uh, už delší dobu. A vy si s tím nedokážete poradit a uh, hledáte uh, takové nakopnutí. Tak se pojďme podívat na to, uh, jestli nás ty karty nakopnou. Jestli nám poradí, jakým se směrem dát, co máme dělat. Začneme osmičkou poháru. Na té kartě vidíme muže, který se vydává někam na cestu. A když bychom se bavili o vztazích, tak tahle karta znamená rozchod. A jestli se ptáme ale na zdraví, tak nám karta říká, že bychom se měli opustit nějaké naše staré myšlení, měli bychom se rozejít s nějakým naším starým dogmatem, starým způsobem chování. A pomocí intuice se pokusit najít novou cestu. A měli bychom se rozloučit s něčím, co jsme dělali, a začít to dělat nějak jinak. A možná ten muž, který je na té kartě, tak za sebou nechá ty poháry. A nechá tam ty věci, které doteď dělal, nechá tam ty způsoby, kterými nakládal se svým tělem proto, aby tam někde v dálce našel nějaké řešení, aby tam někde v dálce našel jiný způsob, jiný způsob, jiný způsob chování se ke svému tělu, chování se ke svému zdraví. A ono to nebude jednoduché. Ten muž se nevydává na pěšinku, na kterou mu svítí a sluníčko, na nějakou krásnou pěšinku v lese, jako karkulka, i když karkulku tam potkal vlk, to nebyl zrovna moc dobrý příklad, ale v každém případě ten člověk bude muset přebrodit nějakou vodu, bude muset přelézt tam tu horu a kdo ví, co ho tam za ní čeká. A na té cestě ho čekají útrapy, strádání, možná nějaká bolest a obtíže, ale on je rozhodnutý, On se rozhodl udělat ve svém životě nějakou změnu. A když bychom se, zase se vrátím k těm vztahům, ale když bychom se bavili o vztazích, tak tahle karta, a, tahle karta by mluvila o situaci, kdy manžel se rozhodne opustit svoji milenku pro to, aby zachránil svoje manželství. A my, když se bavíme teď o zdraví... Uh, tak si to můžeme převést uh, tak. Takže uh, my se rozhodneme opustit uh, ne milenku, ale opustit nějaký starý způsob svého života. A, a abychom zachránili to svoje zdraví. Abychom zachránili to svoje tělo. A, a karta a Osmička Poháru mluví o nějaké změně. A ne, která nám prostě přiletěla do života a my se s ní teď musíme vyrovnat, ale a je to něco, taková změna, kterou my iniciujeme. Jsme iniciátory této změny a uvědomujeme si, že to nebude jednoduché. Uvědomujeme si, že na té cestě nás čeká třeba i nějaký smutek. A když se třeba rozhodneme, že to naše tělo potřebuje spevnit, že potřebujeme zhubnout, že nás bolí ty záda a potřebujeme začít cvičit, tak potom, když budeme v té posilovně a budeme spocení a unavení a budeme prostě celý zalepení, tak si asi budeme smutnit a budeme si vzpomínat na to, že jsme teď mohli sedět v té cukrárně a dát si tam ten pařížák s tím kafíčkem, ale... My víme na té kartě osm pohárů, že tahle změna je nutná, že už nemůžeme zůstat tam, kde jsme byli a že by nám to ublížilo a že by nám to opravdu nic nepřineslo, nic jiného než cestu dolů. A takže teď víme, že nastal okamžik, kdy už nejde pokračovat v té staré cestě, že se musíme dát na nějakou novou že musíme opustit to nefunkční, co už nám neslouží. Ono nám potom bude smutno, potom paří žáku a potom váhlení se u televize, až budeme někde běhat po lese a, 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 a nebo až budeme v té posilovně. Ale a na druhou stranu zase stejně jako ten poutník, a až se budeš plahat na tu skálu, tak budeme vědět, že, že děláme dobře, že ta doba pro tu změnu nastala. A karta osmička pohárů, taky když se bavíme o zdraví, a tak může znamenat pobyt v nemocnici. A je možné, že vy jste zvažovali, a nebo že vám lékař radil a nějakou operaci. A vy jste zvažovali, a jestli ji podstoupíte nebo nepodstoupíte. A teď se možná rozhodnete, že nastal ten správný čas, že do toho půjdete. Protože víte, že by vám to mohlo pomoct, že by to zdraví se po té operaci mohlo zlepšit. A ono to nebude jednoduché. Třeba ta rekonvalescence bude nějakou dobu trvat, ale víte, že je to nezbytné, že už opravdu takhle to dál nejde. To, že byste se měli vydat na nějakou novou cestu, že by měl začít nějaký nový začátek od nuly. Od nuly. to nám říká karta blázen. Je to nula, karta číslo nula velkých arkán. A blázen je někdo, kdo se vydává na nějakou cestu. A ta cesta může být dobrodružná. A může být uh, bláznivá. Může přijít, nebo on se může rozhodnout, člověk na kartě blázen, a se může rozhodnout pro tu cestu z nenadání. prostě z ničeho nic. Rozhodneme se a jdeme. Zbalíme si tam ten uzlíček, dáme si do něj ty buchty jak Honza a jdeme. A karta blázen nám přináší štěstí. Ono nám na tu naší cestu začne svítit sluníčko. A, mm, přináší nám takové spontánní jednání. My možná můžeme skočit někam do neznáma a, a lidi kolem si můžou jako ťukat na čelo, ale karta blázen nám přináší takovéto takové to štěstí, že fakt jako některé ty věci, některé ty uzly gordické, které nějakou dlouhou dobu nešly rozvázat, situace, ze kterých nebylo východisko, se najednou začnou řešit, jakoby sami, jakoby mávnutím kouzelného proutku, až je to k neuvěření. A možná nás karta blázen trošku jako varuje před nějakým riskantním jednáním, před riskantním jako rozhodnutím. Ale na druhé straně a karta blázen říká, že máte mít odvahu. A máte zkusit nějaký originální přístup. Možná, když se bavíme o tom zdraví, tak mě tak napadá, že vás napadne, jestli vám nepomohla klasická západní medicína doteď, a že vás napadne zkusit nějaké jiné cesty. A zkusit třeba nějakou alternu a zkusit zabrousit do toho, co na vaše ty zdravotní problémy říká třeba psychosomatika. A já nevím, možná zkusíte akupunkturu, cokoliv, co, co vám rezonuje, a tak to je možné. Ono. A tak jak jsme říkali, že osmička poháru vám dává nějakou, nějaké to intuitivní vedení, intuitivní vedení. a intuitivní nějaký náhled na to, jakou cestu zvolit, tak možná vás ta intuice dovede tím vaším směrem. A jestli se začít léčit, já nevím, bylinkami, bachovkami, a tou akupunkturou, jak jsem říkala, a možná to můžou být i nějaké masáže, nebo třeba nějaké cvičení, yoga, cokoliv. Cokoliv co vám ta intuice teď řekne, a tak to je dobré. A Blazen vám to říká, jako zkusit něco nekonvenčního, zkusit něco nového, něco prostě, co jste třeba doposud posud neskusili. A mít tu odvahu k tomu. A ono to třeba pomůže. Třeba to bude ten pravý přístup. V každém případě to bude lepší přístup, než dělat všechno tak, jak jsme dělali doteď. My bychom se s kartou blázen měli zbavit nějakých zaběhnutých myšlenkových schémat a zkusit prostě něco jiného. A zkusit se podívat na ten život a trošku z jiného úhlu mm, pohledu. A důvěřovat tomu, že všechno dobře dopadne. Protože a když tomu budeme věřit, a tak ono to dobře dopadne. My si to můžeme přitáhnout. A karta blázen, to je, blázen je takový komik, je to... Uh, je to prostě šašek. A uh, je to optimista. On nám dává do života uh, takový ten, takovou tu dávku toho optimistického pohledu na věc. Najednou tu sklenici vidíme uh, na půl uh, plnou. A možná ještě včera jsme ji viděli skoro prázdnou. A jak se říká ve, uh, uh, jak se tomu říká, uh, uh, veselá mysl je půl zdravý. To by nám mohla ta karta blázen taky a, přinést do toho života tady tenhle nový svěží vítr a, někdy a, možná a, hm, možná, že a, by, jako ta karta blázen vás možná jako může přivést na cestí, ale pak. A, protože jako vidíme toho blázna, on se ani nedívá tak jako moc pod nohy, nedívá se kam jde, dívá se tak nahoru a vlastně si, podívejte se na tu kartu, on stojí na okraji útesu a vlastně si ani neuvědomuje jako to nebezpečí. Neuvědomuje si, že když udělá ten krok dopředu, že by jako mohl spadnout. Ale na druhou stranu on má prostě tenhle člověk neskutečné štěstí. Takže uh, si myslím, že když budete poslouchat tu svoji intuici, uh, že nespadnete, že to bude všechno v pohodě. A to nám možná říká i ta sedmička holí, která mluví o tom, že bychom měli mít odvahu. Měli bychom mít odvahu něco změnit. A karta <coughs> sedm holí nám říká, že okolnosti by se měly začít měnit uh, v náš prospěch. Ano. My můžeme být unavení a můžeme být ve stresu a můžeme mít pocit, že prožíváme nějaké zkoušky a že nám druzí lidé nepřijí nebo že nám nepřejí okolnosti. A ten člověk na té kartě zaujímá takový obraný postoj. On má takovou potřebu se před něčím nebo před někým bránit. Cítí se ohrožený, cítí se zahnaný možná do kouta a možná nás ta nemoc zahnala a už do kouta, že fakt jako nevíme, jak se říká, z které do které. Ale mm, podívejte se na toho člověka. On má v ruce hůl, drží v ruce hůl a stojí na takovém a malinko vyvýšeném místě a ty ostatní hole pod ním. A ty ostatní hole jsou pod ním. On je proti ním v takové a, výhodné pozici. On má tu sílu a všechny ty holé, se kterými je rozhodnutý bojovat, a on má tu odvahu a vůli a má obrovskou šanci a je všechny porazit. A nebude to jednoduché. A já neříkám, že to bude snadné, ale ten člověk z něj vyzařuje takové odhodlání. A když se tady tohle odhodlání spojí s tou, osmičkou poháru, tak fakt jako můžete zvítězit. Bude to boj, a bude to možná bolet, ale nakonec, nakonec to překonáte. Protože karta sedmička holí, ona mluví taky o překonání sama sebe. Nejenom o překonání toho soupeře, ale i o překonání prostě těch svých bloků. A o překonání toho, v sobě, co nás blokuje, co nás brzdí. Ještě nám to dá zabrat, ale věřte tomu, že to nejhorší už je za vámi. A jenom zase naslouchejte svoji intuici a důvěřujte si, protože té síly máte dost. Pak tu máme ještě krále mečů, který nám tu situaci celou tak jako uzavírá a dotváří. Král mečů to je mocný král. To je mocný člověk, a který je sebevědomý, podívejte se, jak tam, tak sebevědomě a sedí na tom trůnu, drží v ruce ten meč a král mečů to je člověk, který je vysoce inteligentní. On je takový jako rozhodný a tím, že dokáže se oprostit od těch svých citů, od těch a dokáže se rozhodovat rozumem, a tak on někdy mm, řeší situace, řeší věci tak jako jedním máchnutím toho meče. On umí věci rozetnout. Možná někdy trošku nelítostně a možná ten, kdo je citlivý, tak ten je z toho na větvi, ale on ví kam tít a ví, kdy Tít. On na to má dostatečný nadhled a dostatečnou inteligenci. On se jako nenechá ovlivňovat ostatníma lidma. On se nenechá unášet tím proudem. On je sám sebou, on má svůj vlastní názor. On je sám sobě králem. On je ten pravý panovník. A někdy může být nelítostný, někdy může opravdu. Uh, Někdy z něj člověk může být, když se s takovým, s takovým mužem setkáte, tak z něj můžete být opravdu hodně rozčarovaní, protože on vám všechno řekne napřímo tak, jak to je. On nebalí nic do žádných alobalů, do nějakých serepetiček, on vám všechno řekne na rovinu. Ale nemyslím si, že ten člověk by vám tím, co vám říká a jak to říká, chtěl ublížit. On jenom rád řeší věci rychle. Rychlé řezy, rychlé řešení a pojďme zase dál. On, uh, on není nějaký jako zákeřný, on je uh, takový jako nestraný. Někdy se může zdát chladný, uh, někdy se může zdát opravdu oproštěný od emocí, ale potom, když se nad tím zamyslíte s odstupem času, tak uh, mu dáte za pravdu. A teď, když se to vztáhneme a na tu zdravotní otázku, tak vy se můžete rozhodnout jako ten král mečů. A možná ten meč opravdu znamená nějakou operaci, že se opravdu rozhodnete nějaký ten svůj zdravotní problém rozetnout. Tím jedním řezem toho meče. Je potřeba operace, říká mi to doktor, tak jo, jdu do toho. Král mečů taky říká, že abyste měli vyhledat pomoc nějakých odborníků a pomoc nějakých úředníků a radu tady těchto lidí. A Takže zase to může být ten doktor. Zase vám možná může radit, abyste se obrátili na nějakého kvalifikovaného doktora. A král mečů má pevnou vůli. A ta vám teď bude hodně platná. A teď, když se rozhodnete nějakým způsobem změnit svůj život, abyste zachránila nebo zachránil svoje zdraví, abyste ho zlepšil. A on umí jít přímo k podstatě věci a všechno, a všechno opravdu to rychle vyřešit. A teď, když se podíváme na tu kartu z těch vykládacích čakrových karet, tak to je devítka flexibilita. A tahle karta. Tahle karta je kartou sakrální čakry. Sakrální čakra a má <kým> sakrální čakra je umístěná kolem dolní části břicha. A představuje naší touhu být milován. Takže může třeba říkat, že když se začneme mít rádi, a když začneme mít rádi to svoje tělo, tak by nám to taky mohlo pomoct. A když máme rádi svoje tělo, tak mu neubližujeme. A neubližujeme mu tím, že se přejídáme, třeba, že se nehýbeme. A když máme rádi svoje tělo, tak pro něj chceme dělat to nejlepší. Já se přečtu ještě, co se říká v té knížce o sakrální čakře. A o kartě Flexibilita. Povolali jste tuto kartu, aby vám dodala odvahu přizvat do svého života vlečí větší flexibilitu. Podstata života a naše zkušenosti nás stále podporují k nalézání dalších možností a nových metod. Když se těmto poselstvím podáte, umožní vám včlenit do vašeho života flexibilnější stav bytí. Plavba životem pak bude klidná a velice vděčná. Byly vaše myšlenky v poslední době poněkud z kost na těle? Možná dokonce stojíte na místě a nemůžete se posunout. V tom případě začleňte do svého života umění flexibility. A to by nám mohl říkat i ten blázen, že? že jsme se nemohli posunout a teď je čas to udělat, teď je čas vykročit. Možná se něčeho až pevně držíte, Nastala chvíle, abyste se toho zbavili a uvolnili místo nové energii. Je jednoduché se ztratit v nepodstatných plánech a myšlenkách, zejména pokud žijete podle pevných zásad. Nicméně v tuto chvíli bude výhodné a ozdravné podívat se na některá z těchto zastaralých způsobů přesvědčení. Možná právě ony <kly> způsobují chaos ve vašem světě. Udělejte si čas, abyste naladili svou mysl. A sledujte, co už vám neslouží, a buďte adaptabilnější. Tato karta by také mohla znamenat, že jste příliš přísní na konkrétní osobu a že nastal čas, abyste jim i sobě dopřáli trochu volnosti. Flexibilitu máte právě teď na dosah. Vpustej do svého života a dopřejte si větší pohodu a milost. Hm. Tak to je krásné, jak se nám to spojilo všechno. A nutnost vydat se na nějakou cestu. A uvědomění si, že si možná něčeho až příliš pevně držíme a že je potřeba se toho pustit. A že je potřeba pustit se těch zastaralých způsobů úplně přesně, jako nám říkají tady ty tarotové karty. Takže já vám přeju, ať už se rozhodnete pro jakoukoliv cestu, abyste se rozhodli pro tu správnou a aby vaše Tělíčko s vámi začalo zase komunikovat, aby vám začalo zase sloužit tak, jak má. Mějte se pěkně a někdy zase příště. Ahoj!